samozřejmě toto období není pouze o tom, o zazimování bonsai, ale je to spousty dalších činností. V první řadě ty rostliny trošičku i ošetřit, co se týče proti škůdcům, preventivně. Na zimu provádím, většinou používám karate. A co se týče dalších věcí, tak samozřejmě zazimování by se dalo říci, že je to nejdůležitější, ale při tom zazimování, při tom samotných úkonů, tak je zapotřebí ty rostliny nějakým způsobem srovnat. Je pouze pod police a nechá je de facto tak, ale je to samozřejmě promyšlení, který ohřívá především u těch starších rostlin, respektive rostlin, které už jsou v té misce 2-3 roky. A když to přesazujete, tak víte, tak nejvíc těch kořenů bývá po obvodu té mísy. Takže pokud někdo zimuje tím způsobem, že ty rostliny sundá pouze z polic, třeba Walter Park, že pouze z police sundá dolů a nechá je tak, tak to má zase promyšlený a je to především je dává tam, aby na ně nešlo prostě to jarní sluníčko. To jarní sluníčko, který třeba dokáže vyjít na těch plus 5-7 stupňů přes to poledne, odpoledne, nakrátko, ale i tak, ta krátká doba stačí k tomu, aby se ohřála ta keramická nádoba nebo ten slabý plast a začaly fungovat pod kořeny. Potom přes noc je třeba minus 3, minus 4 a ty kořeny, ty první mladé kořeny, které ta rostlina si udělá, tak ty většinou zmrznou a ta rostlina odchází. Možná, že nebo většina méně zkušených bonsaistů, tak to přisuzuje tomu, že ta rostlina zmrzla. Jo, přes zimu, že zmrzla, ale není to pravdou, protože všechny ty misky, když je dáte do mulče, když je dáte pouze pod polici, tak stejně ty nádoby promrznou, takže to není tím, že by ta rostlina zmrzla jako taková, ale je to tím, že namrznou ty kořeny. Tak proto v případě. Potom další důležitou věcí zimování je taky si promyslet, které rostliny třeba budete v tom předjarním období, v tom brzkém předjarním období varovat a takové rostliny si dávat třeba někam na kraj, abyste nemuseli rozebírat celý ten, řeknu, bál, ale pouze odundali třeba nějakou zábranu a tu rostlinu vytáhli a natvarovali a dali ji hned zpátky a podobně. Takže i ty rostliny, které se chystám, že budu tvarovat, například v tom zimním nebo v tom předjarním období, tak si je dávám na kraj, ale je to spíše z technických důvodů. Další takovou činností po tom zimování nebo u toho zimování je prolití vodou. Takže ta zálivka před tím samotným zazimováním je taky dobrá. Dát ty rostlině prostě důkladně napít. Pokud přijde obleva a bylo třeba víc sněhu, tak taky je dobrý třeba jednou, dvakrát za zimu prolít ty rostliny prostě vodou důkladně, nebát se toho. Co se týče dalších činností, tak samozřejmě nastává takovýto období, na který se asi všichni těšíme, a to je na to tvarování, potom opadu toho listu nebo toho jehličí u modřínu, takže toho stromu pěkně vidíme. Vyhneme se pupenům, vyhneme se jehličí dobře, který bychom v tom tvarování zazelena třeba přimáčkli, to jehličí schnije, zhnědne, že jo, nevypadá to dobře, je to tam do dalšího tvarování. Takže přichází i období na to tvarování především těch listnáčů nebo těch opadavých jehličnanů, jako je ten modří. To je prostě po baráku, kde nepadá, nikde neprší, ale když se podíváte na statistiku, tak spad vody, respektive sněhu přes zimu, to napadne za 4 měsíce, v zimě nenapadne za celý rok a v zimě tolik ty rostliny neodpadly, takže v podstatě ty rostliny, pokud je zamrzlo, tak nejsou schopny pomáhat zimou, tak zmenšují plochu výstupu do třeba rododendrony nebo bambusy, kterou těch listy, aby zmenšili plochu, kterou odpadlo vodu, ale ten zamraz nejsou schopni přijímat, když pak je obleva, tak si nemusím zalévat, protože je přemáčku, já za zimová kůry. Tak ta kůra, z jara, když tu kůru dáváme pryč, to je skoro jak močuka, to je namáčený, to je narojený, a nezaléváme to. Prostě přes tu zimu ty vláhy je nabitek, je víc, než kolik lidí. Takže v zimě není potřeba.